Osmým bodem je zápis finančního výboru. Takže pardon, komise to přečíslo, já to odmítám. Pokud se bych přistupil, takže za to finanční výboru jsme probírali ty první dva body, jsme dali diskusní protestu, to znamená rozpočtovou změnu a rozpočet na rok 2016 bez těch investic. Dále jsme se ještě zabývali pravděpodobně kontrolami, mateřské škole, základní škole, zůžce na městském úřadu, kdy tam došlo k nějakým drobným nedostatkům, ale není zásadní, co by bylo nutné porozumět. Takže to je zápis, když tady máte k dispozici. Děkuji, Edovi. Diskuze. Usnesení 9 zní. Zastupitelstvo města bude zavěrný zápis finančního výboru ze dne 23. 12. roku 2015. Kdo je pro přijetí usnesení? Kdo je proti? Zdržel se?